paní Potykové, aby se Františkovi nepřestali líbit ženy. Ne, Franta mě totiž vyrazil dech, my jsme spolu dělali takový dlouhý rozhovor před časem a já to dávám tady, jak si vysílám to do éteru, aby ten rozhovor jednou došel zhmotnění v knížce o Hucích pondělnících a Frantovi, tak to jenom tak tady vysílám jako přání, že třeba jednou se to podaří. A v tom rozhovoru jsem mu položil jednu otázku, která a jeho odpověď mi vyrazila dech. Já jsem se ho ptal, Františku, a kolikrát byl v životě zamilovaný? A on říká, pořád. A já si říkám, že to je možná jeden z receptů, proč dneska slavíme Frantovu stovku. A protože, aby... A těch děvčat samozřejmě není nikdy dost, takže máme tady takové malé překvapení. Ideme si, ideme si, hromadu nevěří.
My přejeme panu Hamadovi ještě trošku víc semenka na krásné nové životy. Hradišťanské děvčice.